Stopni to. Stopni to. Teď se netočíme. Neříkám nic. Stopni to. Stopni to. No, to už se bojím. No. Já to mám tak, že ty písničky jsou... Hodně z nich jsou hodně starý v podstatě. A ten čas, který jsem v nich zachytil, když jsem je psal, je strašně dávno. A já, když je zpívám, tak se do něj v podstatě vrátím. Do těch emocí, do těch peripetí, do těch trápení, do těch lásek, do těch romantik, všeho. Každý chlap to zná. A já tam jsem takovej nahej, si připadám. A někdy si říkám, že už se tam vlastně ani vracet nechci. Ale zase je mi líto ty písničky jen tak jako už nemít. Takže se tam vracím a připadám si vždycky, jak kdybych lezl do hodně studený vody někdy. Zvláštní. No, já to nevzdávám s těma písněma protože je v tom zachycený můj život. Doslova. A vzdát se svého života to nejde ani. Takže já se tam vracím do takových svých vlastních odžitých studní, by se dalo říct. A z těch čerpám něco do přítomnosti skrze to, že to zpívám stále.